Jste ve správný čas na správném místě, právě začínají orlovské minuty, které pro vás připravil štáb internetové televize Orlová. Rychlý přehled nabídne výběr dnešních nejzajímavějších reportáží. Ukážeme vám, jak pokračuje rekonstrukce domů dětí a mládeže. Na návštěvu do Orlové přijel generál Petr Pavel a městský sportovní klub hledal nové hokejisty. I dnes toho máme více, zůstaňte s námi. V našem městě již nějakou dobu probíhá několik poměrně zásadních výstaveb a rekonstrukcí. Jednou z nich je bezesporu rekonstrukce domů dětí a mládeže. V jaké fázi se nachází, co stavbu trápí, tak to právě teď uvidíte. Město začalo s dlouho očekávanou rekonstrukcí domů dětí a mládeže na Masarykově třídě v Orlové Lutyni v létě loňského roku. Já bych ráda zmínila ještě stav před rekonstrukcí, kdy opravdu nám zatékalo do různých učeben, sálů, přes střechy, přes světlíky, taky tepelný komfort v učebnách, místnostech pro zaměstnance byl takový, jako by byl, to znamená, že buď zima, nebo zase šílené teplo. Takže jsem moc ráda, že vlastně vedení města, odbor investic i školství, opravdu řeknu, našli odvahu a pustili se do tak širokého spektra celkové rekonstrukce a samozřejmě našli nemalé finance na opravu téhle budovy, za co opravdu velmi a velmi děkuji. No a v jaké fázi jsme? Myslím si, že rekonstrukce budovy probíhá bez problémů, probíhá dle plánu. Řekla bych, že jsme možná v polovině, že se dodělávají věci týkající se první části rekonstrukce, to je ta menší budova, kde jsou taneční sály, kde je celá přírodověda, kde opravdu to nebylo vůbec jednoduché. A chystáme se na rekonstrukci velké budovy, kde jsou učebny a kanceláře. Ještě za zmínku možná stojí, že jsme se jemně zpozdili, protože oprava divadelního sálu, konkrétně střechy, musela být nějak upravena. Byly tam určité problémy, takže, ale i toto se už v téhle chvíli vyřešilo a v podstatě se začalo. Jak jsme se dozvěděli, nyní musí dojít k zesílení stávající konstrukce vazníku doplněním ocelových prutů, což vyvolá i další náklady na dodání například nových podhledů v sále. Město také řeší s restaurátorem další osud plastiky, která je uměleckým dílem a bude po opravě vrácena na fasádu domu dětí. Celkové náklady stavby se tak mohou vyšplhat až na 45 milionů korun a termín dokončení není dosud znám. Říkala jste, že bude nějaké malé zpoždění. Bude to zpoždění měsíční, týdenní nebo roční? No tak určitě to je otázka možná na někoho z odboru investic, ale pokud chodím na kontrolní dny, tak se opravdu nejedná o žádné roky, možná o nějaký měsíc, ale pokud víme, tak určitě do letních prázdnin nebo v průběhu letních prázdnin budeme již hotovi a opravdu se velmi těšíme na nový školní rok. Jak nás informovala vedoucí odboru rozvoje a investic inženýrka Martina Šotkovská, stavba musela být na některých stavebních objektech zastavena a může pokračovat až po vyřešení problémů a opravě nosníků. Bezmála půl roku tak zájmové kroužky musely fungovat ve stížených podmínkách. Pomalu se ale vše dostává zpět do normálu. Je to úžasné, protože jsme už zahájili v nových prostorách nebo opravených prostorách kroužky robotiky a 3D tisku a vrátil se k nám i kuchtík prostě a chystáme se v měsíci únoru již zahájit činnost kroužku přírodovědy. Na uvedenou akci se městu podařilo získat dotaci z operačního programu životního prostředí ve výši 8,5 milionů korun. Ráda bych poděkovala zaměstnancům domu dětí, kteří tady toto všechno prožívají a zejména právě vedoucím kroužku externím pedagogickým pracovníkům, kteří museli být přemístěni a přesto svou činnost s dětma zvládají úplně skvěle a myslím si, že zájmové vzdělávání nějak neutrpělo vážných šrámů. Na předešlou reportáž trochu navážeme a u domu dětí a mládeže zůstaneme. Ten totiž uspořádal taneční show svých pohybových a tanečních kroužků a akce to byla opravdu povedená. První únorový den se v Domě kultury města Orlové konala taneční show 2022, na které se představily zájmové taneční útvary Domu dětí a mládeže Orlová. Takže na dnešní taneční show se představily celkem 3 taneční kluby. Je to taneční klub Joy, taneční klub To Be Continued a Aerobic. Na této taneční show mohli diváci vidět taneční styly street dance, disco dance, show dance a aerobic.
Celkem se nám představilo přes 200 dětí, které navštěvují pravidelně Dům dětí a mládeže v Orlové. Dnešní taneční show se konala v Domě kultury, jelikož Dům dětí je v současné době v rekonstrukci. K vidění byly nádherné choreografie a pestré kostýmy tanečních klubů Joy a To Be Continue. Tanec mezi kapkami deště předvedla děvčata z aerobiku. Jsme velice rádi, že jsme obsadili plné dvě taneční představení, že se rodiče přišli podívat na své děti, naši příznivci, takže jsme za to velice rádi a moc děkujeme. Kdo se nemohl této krásné akce zúčastnit osobně, může si celý záznam pustit na YouTube kanále internetové televize Orlová. Děkujeme, děkujeme. O tom, že Orlová rozhodně není nejhorší město k životu, se na vlastní oči přijel podívat generál Petr Pavel. Při svém cestování po Moravskoslezském kraji tak navštívil i naše město a to se mu líbilo. Do Orlové zavítala vzácná návštěva, a to v podobě českého elitního vojáka generála Petra Pavla. V letech 2012 až 2015 byl náčelníkem generálního štábu armády České republiky. Mezi roky 2015 až 2018 působil ve funkci předsedy vojenského výboru NATO. Z vlastní iniciativy se rozhodl navštívit Moravskoslezský kraj, aby si prohlédl pohornickou krajinu. Při této návštěvě Moravskoslezského kraje jsem měl hlavně zájem podívat se na projekt pohornické krajiny, na obnovu regionu po těžbě uhlí. Poté společně se starostou města procházeli částmi Orlové. Navštívili například důl Lazy, prohlédli si památník padlým za Těšínsko na hřbitově v Orlové, který momentálně prochází obnovením, obdivovali krásy katolického kostela a starého náměstí. V druhé části dnešního odpoledne jsem měl možnost navštívit město Orlová, být doprovázen panem starostou, kterého jsem nedávno v televizi viděl, když se vyjadřoval k tomu hodnocení obcí v České republice. Mě to tehdy zaujalo, takže jsem uvítal možnost vidět nejenom město Orlová na vlastní oči, ale zároveň se také poslechnout pana starostu naživo. A musím říct, že důvody a argumenty, které jsem tady slyšel, tak skutečně nesvědčí ve prospěch té ankety a že doporučuji každému, aby se přijel podívat na Orlovo a teprve potom udělal soud. Nakonec návštěvu završili v prostorách městského úřadu, kde si generál mohl prohlédnout nově zrekonstruovanou bývalou obřadní síň a z ní ho čekal zajímavý výhled na dokončující se stavbu nového náměstí. Městský sportovní klub Orlová hledá nové hokejové talenty a také uspořádal velice zajímavý hokejový zápas, u kterého jsme nesměli s kamerou chybět. Poslední dnešní reportáž bude patřit hokeji. Další týden hokeje v Orlové s akcí Pojď hrát hokej je za námi a dopadl na výbornou. Na této náborové akci si městský sportovní klub dává velice záležet, jelikož prioritou je nadchnout co největší počet malých potenciálních sportovců z města i okolí. Děti vlastně přicházejí, registrují se na speciální formuláře, které potom nám slouží k jejich zpětnému kontaktování jejich rodičů, abychom jim mohli přeposlat informace, které se tady dneska dozvěděli, a to vlastně kolik je eventuálně hokejový jejich dětí bude stát, co vlastně všechno od nás dostanou a co je čeká, kdy jsou tréninky, jaké tady mají trenéry. Bereme od 3 let, ale ty děti musí být na to psychicky připravené. Samozřejmě od těch 4 už je standard, 4-5 let. Když dítě chce začít s hokejem i později, tak se snažíme samozřejmě víc stříct, už to není ono, ale i tak do našich řad bereme stále dál a dál. Členské příspěvky u oddělu ledního hokeje se platí až po prvním měsíci, kdy ty děti si teprve ten sport zkouší a jestli vůbec je ten sport pro ně zábavný. A ty členské příspěvky jsou ve výši 300 korun. A vlastně to dítě dostane už kompletní celou výzbroj, to znamená od přilby přes celou výstroj celého těla a navíc ještě brusle. V letošním ročníku se objevilo 27 nových zájemců o ledový sport. A proč jste zvolili zrovna městský sportovní klub pro svoje děti? No tak protože se nám líbí ten rodinný přístup tady a celkově jak se věnujou dětem. Tak z důvodu, že jsme projeli spoustu stadionů v Moravskoslezském kraji a tady to klaplo na poprvé jak lidsky, tak přístupem k dětem. Tak já jsem kdysi za Orlovou hrál a máme hokej rádi, takže šli jsme do toho takhle s vědomím toho, že si z toho aspoň něco odnese do budoucna.
Atmosféra mezi novými budoucími hokejisty a hlavně jejich rodiči byla velice dobře sportovně naladěná a snad i díky tomu nováčci zůstanou až do seniorské kategorie. Veškeré informace pro rodiče, které by se eventuálně měli zájem ještě se zapojit do oddílu jak hokeje, fotbalu, baseballu, atletiky, oddílu branných sportů, to, co všechno máme v činnosti Městského sportovního klubu, naleznou na našich webových stránkách a to je www.msk-orlova.cz. Ve stejném týdnu přilákalo širokou veřejnost hokejové derby s hlavní hvězdou Zbyňkem Irglem a jeho synem, kteří se na led postavili v dresech týmu MSK Orlová. 41-letý útočník, který ještě v loňské sezóně naskočil do 21 zápasů za extraligové Vítkovice, od konce uplynulého ročníku nikde nehrál. Vícemistr světa z roku 2006, který několik let působil i v KHL, svou výstroj ještě definitivně neodložil a zasáhl do orlovského derby v krajském Přeboru. Favoritem byl tým HC Orlová, který patří k nejlepším týmům soutěže. Městský sportovní klub se ale chtěl vytáhnout. Se Zbyňkem Irglem získal veliký trumf a tahák pro diváky. Pro orlovské kluky to byla obrovská motivace. Mužstvo MSK je tvořeno nadějnými mladíky, kteří sbírají cenné zkušenosti po boku několika starších a zkušených hráčů. Za tým MSK Orlová, který se zatím pohybuje ve spodních patrech tabulky, nastoupil i Zbyňkův syn Patrik Irgl. Jako až na třetí třetinu, tak bomba výkon. Orlovský zápas byl historickým a svým způsobem i dojemným momentem pro oba. Zbyněk si tedy poprvé zahrál mistrovský zápas se svým 17-letým synem Patrikem. Jak se vám teda hrálo v týmu? Tak první třetina pro nás byla dobrá, že jsme měli opravdu extrémní nasazení a jsme hráli na puku. A i ten výsledek podle toho vypadal, bohužel od druhé třetiny, jak kdyby nám trošku odešly síly, už jsme si nebyli schopni ani pořádně přihrát. A šla vidět už kvalita soupeře, že soupeře daleko hokejovější, hrál na puku a my jsme tak nějak víceméně lítali od ničeho k ničemu. Já myslím, že ostudu jste určitě neudělali, takže dá se říct, že se vám dobře s něma hrálo a dá se říct, že byste jim i mohl něco taky ze svých zkušeností předat. Hlavně tím, že jsem netrénoval, tak i ten můj výkon nebyl určitě dobrý, jo, že po 10 měsících vůbec na ledě. Ve výzbroji na celém hřišti, tak to jde znát, jo, že člověk opravdu ztratí ty návyky. Takže jako ani ten můj výkon nebyl zrovna dobrý. V derby proti HC Orlová jejich tým sice vedl 4-1, ale nakonec padl 4-6. Ani jeden z Irglů nebodoval. Přesto si všichni hráči tento zápas náramně užili. Už jen rychlé tipy a to je úplný závěr dnešního vydání Orlovských minut. Budeme se na vás těšit opět za týden na viděnou. Tříkrálová sbírka byla v letošním roce velice úspěšná. Celkový výtěžek z pokladniček činil 504 207 korun, v online kasičkách potom 30 250 korun. Dárci v Orlové přispěli celkovou částkou 40 774 korun. Děkujeme. Výtěžek věnuje Charita Bohumín na dovybavení domova pro seniory u kaple v Dětmarovicích. Pokud byste chtěli o víkendu vyrazit do Beskyd, využijte přímou rekreační linku z Orlové za pouhých 50 korun. Další info na webu 3csad.cz. Městský úřad Orlová zve občany na den otevřených dveří. Ten se uskuteční 22. února. Další informace najdete na webu města. Město Orlová ve spolupráci s Městským domem kultury vás zvou na 4. orlovský masopust. Ten se uskuteční 25. února. Další informace na www.dkorlova.cz. Městský dům kultury vás zve na uměleckou výstavu Přemysla Pastuchy. Navštívit ji můžete až do 25. února. Info také na www.dkorlova.cz.